Formální a neformální dialogy. Tom Brown studuje češtinu, je ve škole, poslouchejte, co říká. Dobrý den, já jsem Eva Hanušová. Dobrý den, já jsem Thomas Brown. Těším se. Těším se. Odkud jste? Jsem z Austrálie. Aha, to je zajímavé. Co děláte? Jsem student, studuju na univerzitě a vy? Jsem učitelka, pracuju tady ve škole. Děkuju. Prosím. Mějte se hezky, na shledanou. Vy taky, na shledanou.